Zdravím všechny, tady je G-Fry a se mnou je tady Likos. Čau Likos, si zdravím tě, kámo. Čau G-Fry a lidi. Dnes si zahrajeme hru F1 2014, kde se bude rozhodovat o titul mistra světa, jestli ho získám já, G-Fry, nebo Lewis Hamilton, nebo Nico Rosberg. Bude to bitva s Mercedesy velká. Takže doufám, Likosi, že mě pomůžeš a uveme nějaký ty body. No, tohle finále z livestreamu, co jsme natáčeli přes Vánoce. Můžete se na něj kouknout na replay, na buď mém nebo Likosově kanálem. Každý myslím, video je z jiný. No, můžeš pokračovat, nechám tě. Myslím, že jsou na každém kanále jsou ty videa. Já myslím, že na mém ne teda. Jako jo, takhle, ale každý má jiný pohled. Ty máš ze svýho pohledu, já mám ze svýho pohledu. Takže je to dost rozdílné. Diváci si můžou kouknout z obou pohledů, co se přihodilo v závodě. A máme tady ruskou Grand Prix v Soči. A velký německý vlajky tady koukám, to je docela ironie. Tak já jdu samou většinu na prdel tady. To víte, nesmíte přejíždět rohy. Přesně tak, žádný zkracování zatáček. Je tu kvalda, která mě sedí. A v závodě to pak bývá horší, že, Likosi? No to teda. Tak malá trať. A teďka jsi přede mnou ty a docela o dost. No počkej, zatáček. Ne! Co pak? Jsi to taky zcich, jo? Málem. Já si to vybrzdil. Ale žádná pentu nepřišla, takže cajk. Jo, to je nezvyk, to auto tady docela drží. Sakra zase. Máš suchý setup, ne? Mhm. A další... A potvoru bude pršet. Ale když... I když ty na vodě umíš. Tak trhá. Se nějaký pokles výkonu. Nevím, co to dělá. To už je nějaký reklamy s antiviru. Co to bylo? Mně se auto brutálně zdivočilo. A srnka. Asi to defekt. Ajajaj. Jsi do servis. A nevím, jsem si brutálně zničil gumu. Povážně. A jak už dobrý. Jsem jen probrzdil, nechal jsem tam plošku. A má nějak ty zatáčce před cílem to strašně klouže. A jo, je to tam první místo, a tyjo. Mě to zdivočilo, jsem nevěděl. Vůbec no, já jsem se poslední, viď. I když jsem se snažil. Ale těsně. Ale těsně. No. Pár tisíc, tak. A máš nevýhodu, že to tak neznáš, jako vlítnout mězeným kolu, když na té tati jedeš poprvý, to je těžký. Ještě plus chování auta, nevychytaný, takže... Věřil bych, kdybych odjel 10 kol, takže by ten čas byl úplně někde jinde. A počkej tomu třetí. Nebojte, co jsem tak na sedmý místo. První zatáčce. A pak přijdeš oxidu a propadneš se na 15. Ono prší. Ne. Ale jsou to jen intermediate z gumy, přechodný, takže si je necháme. Už nebudeme měnit vetky, vysokou skoli. Jak stavěl na modrých a pak jsme dojeli předposlední a poslední. Hlavně neměnit kolo.
že ty risky se moc nevyplácej. Já mrknu, jestli nahrál. Jo. Já to vždycky poznám na pokresu výkonu svého PCčka. Já se neviděl, jestli se tam zapnul zvuky, víš. Jo, to byl odpich. Jak od důchodce. A už jdou na mým Mercedes. Tady blhá z těch aut. Jo, no. Oni i v jedničky, No, zvládám to. Už jsem sám dopředu. Pomalu jistě. Tam tady to chudilo. No, a ty vodě mě to vůbec nechce jet. Nebo já jdu velký oblouk. Abych tě předjel. Petle, to je to v klidu. A jak na kočku, když něco provede, tady petleš. Já se nevím, jestli jsem zelenou. Ne? Tak to nebá moje chyba. Petl jsem jí do cesty. To byla jeho chyba. To se to nezatáčí. Má suchý se tam. Jo, voda. Jako výkon by tam byl, no a zatáčí. Jako Mekel, ten co jedeme, tak má motor i Mercedes, což co nejlepší motor ve startovním poli. Takže výkon tam bude, ale s tou aerodynamikou už to moc valný nebude. Oh. To je zmetek. Trzdi. No, já jsem poslední. Když se vyhrabu z zatáčky. Jaký restriction, co se máš? Jak mám pokračovat, když jsem tam naboural? Mě dali zelenou, že nepokračuju závodu. Jasně. Epic fail. Co jak mám dělat, když se ho tam nemůžu dostat? Si dej menu a tam je tuším nějaká možnost, že... Escape a tam bude něco. Já už se víte, zase logou lidi. Je vetli. Přede mnou. Předposlední. Jste se tam vymluvili pěkně. Já tady sládí boj s Lewisem Hamiltonem a nějak se měl nedazí dojet. To já jsem rád, že vytočím zatáčku. A druhé místo je taky dobré. To dopadne tragicky a taky že jo. Poškozené přední přítačný křídlo. Já bych se vám co říkat, když jsem poslední. Metal mi ujel, že nevytočím otáčky asi. Ok, měním strategii, druhý místo musí stačit v tomto závodě. Jsi hodil tlamu? Jo, máš 10 sekund. Ne, mám ho před sebou asi 3 vteřiny Hamilton, ale zajíždí o vteřinu rychlejší kola než já. Že mě poodjíždí, no, a navíc teďka bez křídla to jede tak divně.
Jo, osobní maximum v prvním sektoru. Stoprocentní koncentrace. Ždí mu z auta i to, co v něm není. Chtělo by to nějak obohatit. Chtělo by to obohatit nějak směs, tam dávají dostat nějakou vodku do toho, aby to jelo, když jsme v tom Rusku. Stoprocentní vodku. Přidá z výkonci kopně. Jo, asi jo, jsem hned otázku, jak to... myslím, že mi moc nepomohl. Mi spíš ucpal ten moc. Tak známe ani z animáku, tak ne. Jo, jo. Yes! Dobře, jo. Jo. Je to tady, G5 vítězí v Rusku. Japadabadý, rindindindindin. Yes, je to doma. Já si kouřím šakeru. Jo, on je nějak zázračně v posledním kole se zlepšil a přirodavost najednou mě auto začalo poslouchat. Se ti ohřávají pneumatiky. Jo, možnost. Já bych jako si, že Rusko nebude tvá oblíbená trať. Na mokru ne. Cokoliv na mokru ne. Sanči, jo, PS, co to a jsou lidi, kteří si mokro vyloženě přejí a umějí na tom i lítat. Každé, ale ty seš ten styl, že radši sucho. Prostě musí strašně, já to jezdím tak, že prostě strašně ocitu, není to o tom, když se to začne smíkat, tak radši ubrat a nechat, až si to auto sedne, no. Počkej na F1 2016, ty jsou citlivý jak blázen na toho, jestli budem tady někdy jezdit. Už zase prší. Jaký hurikán nebo co? Uhu, Amerika, Texas, máme to za extrémního deště. A potom bude sucho. Vždycky to dá to tam. Ano, máme pneumatiky do extrémního mokra. Já jinak suchý setup. No já si pneumatiky si určitě nechám. A teďka přemýšlím, škoda, že nevím, jak bude potom, víc. Na závod. Já to nechám neutrálně, nebudu mě nic, no. Možná si dám trochu víc do mokra, doleva ten setup. A gumy nechávám, paně ty nejmokřejší. Modrý. Wet tires. A to už se jede. No. Jsi koukal na to, na cutscénu. To bude klouzanda. Já si teď jdu mixovat palivo, trochu si dám bohatější mix, motor. To si můžeš mixovat? No, když zmáčkneš dvakrát nebo třikrát už jedničku za spolu na klávesnici, jak si dáš bohatější mix paliva. Já to využívám furt na kvaldu teda. Kde seš? Za mnou. Ej, budeš nadšenej s tým Mickey Mouse sekce. Těch zatáček pravá, levá, levá, pravá. Viď? No, už jsem v ní. Ježišmarja, to se smeká. A vždycky si dám Uber Brainovost to srovna. Zase hem z her tady bojuju s Lewisem Hamiltonem. Už já i v kvalitě. Já s Salzburgem. Na to, že hrabu, no.
Každá F1čka HB. Teď to má výkon 1000 koní a váží to asi 600 nebo 700 kg max. Takže to musí ty hlavat. A to je jenom řidič. A už vidím ty zatáčky. Nesmím si zkrátit zatáčku. To radši pojď pomalu a ze široká máš to. A hlavu brutálně, ježiši. To skláně. Slovo... Bůh přetel. To už zujel? Jo, co to je? To jedeme tak pomalu. Všichni asi jo. Ještě nikdo neví, nejde to jel, ale já pevně budu. A jsem šestej, a jsem rád, fakt. Bylo maximum, co se dalo za těch podmínek. A not bad, Amerika ti sedí víc než Rusko. Tam mezi námi je nějaký kolik? 4 vteřiny. No. V Rusku to bylo víc, to bylo tuším 9, takže je vidět, že Amerika ti sedí víc a ty seš na suchý závody, takže ještě na mokrost, jakž tak zvlád. A ten McLaren se chová na vodě úplně katastrofálně za těch extrémních podmínek. Taky má střední setup, viď? Právě, já jsem si dal taky podobnej mám, o trochu níž. Trochu víc do mokra a stejně mi to klouzalo v blázen. Aquaplaning úplně. Přeskočíme úchyla a jedeme. No, teď je sucho. Jedeme. Víš, ty povíš, nepřipoutávej. Vítěj kosy, nepřipoutávejte mě. Já se připoutám sám. Já vyskočím sám. Já většinou jezdím na 25%, protože ještě se stát, že v závodě ti vyjede safety. Stále na 100 cykla, takže žádný nevyjede. Což je někdy škoda, kdyby ti to pomohlo, když jsou velký kaše z úvodu. Tak, a já se jdu připravovat na start. A je to tady, Grand Prix Ameriky v Texas v Austinu byla odstartována. Oh, a nějaký bug hry, ale jaký auto se tam brutálně propad. Já se tady pěl s Fernandem Alonzem. Ty zatáčky zase. Oko tyče. Oh, wow. Počkej, Raikkonen. Ty rezo. Ne. Oh, tak šo, okej. To zbyl ty. Já se tady pěl s Rosbergem a s Bot. To jsem. Jenom se tam vymlel. Oh, wow, konta. Penalizace! U mě! Ale ne, je to první nebude. Kde se v té zimpetle? Teď ti musíš ujet, 10 sekund. Na cykla, tyjo. Okej, to bude chtít aspoň Schumacher style. Když za mnou je Bota s Williamsem a Williams sice jednou není Mercedes. Kví to uhni. Koukáme na tým minimapce, jak to tam je na zadních pozicích divoký. Já jsem prostřed. Já se tak nevejdu ani do otáček. Vettle zase, prostě Vettle. Počkej, nevytyčil jsem. Koukám, rychlost pozice, tečka 11. Je přijel kvíto. Otáčka. Před tebou.
On se mi laguje, tak mi to ukazuje, jsem za ním. Nikam. Už mám tady první balování za skalcování zatáček. Takže 20. Ne? Ne? Nedávej mi to. Jo, varování. Tak to ne. Jo, ještě dostanu jednu, mám další desítku penalizace. Takže teďka už musím fakt opatrně. Mám varování za kolizi. Za jakou zase zájem do mě? My tady sami svědci. Čány divá. Žádní diváci, to je hrozný. Mám stažený detaily, tak tady nejsou. Hahaha, je ty bez diváku, jo? Jo. Já tady fanoušky vidím a užívám si je. Tady bojuju s Kvítem. Jak se dostal asi přede mě. Já mám nájezd do posledního kola. A to zase zatáčí. Ještě nejrychlejší kolo. Jo, šápu na to. Snažil se být rychle, jak jen to jde. Masivní probrždění, teďka jsem nechal závodní násil a závodní dáze. Tam vybrzdil plošky, jak jsem šel pozdě na brzdy. A to je problém trochu se slalomem. Tady zase ujeli. Lak? To bude těsný finish. A teďka čekat, jak to dopadne mezi mnou a Valtem. To je napínavý. Tohle by mohlo vyjít. Jo! Yes! Tyjo, já jsem to stihl najet. Aliko, tam totí na cíl na 12. místě. Ještě ne, tam byl nějaký... Grosjean. Roman Grosjean, ano, zlotu jsem. Se Timo Pérez a desítku zavíral Daniel Kvyat, no to Rosso. Tak a G-Fry se tady raduje z vítězství. A McLaren, Mercedes, Formula One tým také. Jsi tak dostal padáka. Že by přijde za to šéf McLarenu Dennis Opalý ven. Jo. Zase mokro. Ale to se stávalo.
stává v F1 2016, no ale to za toho přijdu, mám ještě vykopnout. Tej tým. Ale zase extrémní moko. Interlagos. Já teďka nevím, jestli tady se bude finišovat sezóna, ne. Až za závod je v Abu Dhabi. Myslím si, že poslední závod budou dvojitý body, jakosti. To je klíčové úplně. Až tak. Aha, intermediate, no dobře. No. To co mi tam nechali. To, ne. Ale no tak. Co pak? O, to jede hezky. Takže se mi ukazuje jenom Rosberg. Taky mi to ukazuje, teďka Nika. Niko Rosberg, zatím jde nejlíp už. A úhla zatáčka. Jo, půl vteřiny ztrácím na Mercedesi a myslím, že posadím se k touto ještě na hosta. To vidím na takových 8-10, že budu mít v cíli, tyjo. To není moc dobré. Pátý. Já 14. Jo, dobře ty. Not bad. Takže minimální ztráta na mě. No minimální, no a tak jako zase zlepšení a velký. Takže tohle ten tlačky sedí, jo, i kosy. Zatím jo. A to, že je voda. Tak teďka by mohlo být sucho. Já už mám 3 body. Tak průměrně jsem 15. tady. A sucho. Hula. Hula, hula, hula. Fajné. To ještě se trochu pohrabu v setupu auta a zkusím z toho dostat maličko víc. Že teďka bude menší zdržení, ale myslím si, že se vyplatí. Co, vyhraj sezónu? To nevím, protože za poslední závod jsou dvojnásobný. Já to teďka myslím si, že jsem tak na stejno. Mercedesákama. Že to se uvidí. A náš tým ještě bude s Red Bulláčema. S Fettem a s Ricciardem, který stojí ve druhý zadě, koukám. První zada, druhá Red Bulli. Až ve třetí jsem se dostal já. Všichni my máme před náma. Což nepotěší. A spadnu Alonso. Au! Wow, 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 wow. Marmela, dopovaž se. Ojojojoj, divočí na tom zatáčce. Úplně strašné. To tam jedno strčí a je tam řetězová reakce. Ani nevím, kde se šli kosy. Pátý. Za Alonzo. A se pěkně hloubit v tom pole. Ty se zapropad. Ale mám auto v cajku, přežil mě.
On mě vystrčil z dráhy. Jo, tady tak si dva! Ne, Feta mě pasí! No oh, tam no. Mě vykopla. Epic crash. Epic crash. Já jsem dostal zelenou? Za co? Zelené v pohodě, to už nemůžeš jet. To bylo pro mě nebo pro tebe? Asi pro všechny zelená. Oh, další kolize. Já si tady jedu tratí na prasáka. Ty horší zatáčky, moc se mi točím teda. Servisy. Tomu říkám úplně šílený závod, ale úplně šílený. Oh, ježiši! Boha. Už se nedá ani jet, jak to je šílený. Nespoileru, jo. Maso je za mnou. Na automovce? Okolo, já jsem si myslel, že mám poškozený a ono tolik strkanců vydrželo, že může jet. Nespoileru, nezatáčím. Tady vidím, že tam někdo vyjít. Hadej kdo. Tisíčko to nebude, neboj. Ano, byl to náš kolega týmový, Likos. Co za tebou, teammate? Grosjean ještě možná dojedu. Tak Grosjean. Roman Grosjean, to je expert na francouzskou kuchyni. Výborný kuchař, to taky film z Formule 1. Rikosi, co se tady loudáš po té lovince tak? Jedu dál. Mám, že zůstanu na postupce aspoň. Yes! Yes! Hammer time! Kradivovej čas, teď do toho dám všechno. Až moc do toho dám možná. Jo, zase obě dvě vyvíjem si. Oba dva přede mnou. Ne? Prosil si nějaký lak. No, to si uhni. Co je, že jsem předil se to váhnout, co zase? Pojďme kravene. Já se tady brzdí, já tady brzdím. A jste automation, sprint až na cílovku. A tak to bude těsný. To tam bude dřív. Jsem tam nebo nejsem. Tak když nechce zase zatáčet. Vypadá to, že jsem čtvrtý, jo, o kolik. Crazy závod. Masu jsem asi nedal, a byl to sprint jak něco. Ne. Co pákaj kosy, 12. Ještě. Ne, cože? Zrada. Zrada, koukně se ten odstup mezi mnou a Masou. Masa ztráta 9 vteřin 579, já ztráta 9 vteřin 509. Já chci losování. Já chci losování, nic jsme úplně stejně v tom cíli. Ale to musí říkat těsnej průjezd. Vedle sebe, bok po boku. O jazyk. On si tam asi natáhl ruku, nebo nevím co. Vyplázím jazyk. Já myslím, že pod tou hlavou by mu to moc nepomohlo, ten jazyk. Třeba to zahodil helmu. No. To potom jo. Jsem na helmu zahodil, nižším srdce byl, jo, jsem tam po helmu. Ha.
Ani možný. OK, no, tak uvidíme, jak to bude velké drama, tečka, poslední závod sezóny. A co, že jo. Už byl poslední? A budu... Ne, tečka. A dvojnásobný body vykosil, takže tady když bych 50 bodů. A byl to jen v této sezóně, v F1 2014. Pak už dalších to nebylo, a tady platili dvojnásobný body. A kde tady ze sebe dostaň úplně absolutní maximum, máš sucho. Tak vážně, takový zatáčka. Bude. A já do toho musím vyžívat teďka taky úplný maximum, že je to boj o titul. Mistra světa vrcholí v Abu Dhabi. Ve Spojených arabských emirátech. Kde je v samej to šejk. Vydělávají z ropného průmyslu. Já se to snažím z toho získat 1000%. Já jsem si dal absolutní sucho. Jestli mě prše, tak jsem háj. Nebude. Krásný modlý nebe. Tak dlouho. Tady v Abu Dhabi většinou moc neprší. Snad si nepamatuju závod jako živý přenos, kdy čelo, že by ani Verstappen neměl prší. Jsem strašně zatáčky, kurva. Já do toho dávám 1000%. Vypadal by, každá zatáčka 1000%. No prostě bezchybně a na hraně. Ale, bojím se, že to někde pokazím. Jak je mým zvykem. Dvě zatáčky od cíle. Yes, uchvatý i kolo. Jsem v cíli. Wow. Desátej? Kolika si dáš zlepšení, kolo? Jenom desátej? Ty, já nevím, kde jsem to kolo vzal. Úplně neuvěřitelný, co mě povedl zajet. A zase jsem Mercedes. Takový odstup 6 sekund. Jo, zajel jsem si vlastní ligu. Jak můžeš být zklamaný? Chceš, že půjde. Já nejsem, já se hoduju. To seš ty, to je tvůj pilo. Tvůj je zklamaný, asi chtěl víc, asi chtěl fát to lepší. Na 9. místě, viď. Jsi 9. nakonec? 10. Jo, jo, co snad devátý, že? A chtěl být devátý, jo, asi. Ale jsem devátý. Já desátý nic místo nebyl. Může chtít, ale nic takový nedostane. Optimální. Dám si jiný. A je to ta... Ne, o všechno. Mně se povedlo zajet aspoň pole position, takže jsem spokojený. Tak už jedem, no. Jdem na to. Už mi ukazujou, že mám věc z garáže. A kliko si, poslední závod tvý premiérový sezóny. F1. Takže po této sezóně už budeš zkušený mazák. Už jsem tak zkušený mazanec, jinak to je. No vidíš, se ti čtvrtý a všechny zas to budou vstát. Je to bitva, je to velká bitva.
Oh, jo, jo, jo. S Alonzem. Ne, tak máte jet rychlejc, ne. Jako se zabil. To se zabil? Nevím koho. On letěl mu kolo, tak asi umřel. Oh, pokračuješ ještě? Já jo. A mám 10 sekund. Tak jak se mám asi od něj odlepit? Když je do pomalu, no, tak co mám dělat? Taky já tady útočím. Wow. Ale čumík. Hebel teď je tady klasí, jak to to mám. Wow. Jo? To jsme te koně vystrčil. Jo, teammate to byl. Oh. Odveta za kolegu, že jsem vystrčil. Já kdybych teďka neucuch, tak mám crash. To je absolutní divočina. Vytáčej v zemi, ty jolku. Co jí kosy, koliká ty už seš? To seka, nechce to zatáčet. Koukám, ou. Oh. Jo, mi někde něco upadlo. přední spoiler. To je docela blbý. Kvůli tomu do sebe směru. Wow. Oh gosh. Oh. Já jsem tady sandwichi. Musíš teda zase za 47. Wow. Ne! Oh no, big crash! Yeah, ještě nějaká šance přebyt takhle. Čau, teammate. Je to docela bitva.
Já budu mít nějaký body možná. To je dobře, to ještě mít dvojnásobný, double points. Bitva! Mě versus Feta! Ten se jira. Yes! Ne! Buď za mnou, Ricardo. Asi ty máš pentoj! Tak nic. 10 sekund. Za co? Jo, za tamto. Kdo jsem zabil, počkej. Alonza jsem ho nějak zabil. Nebo někam z Belga koukám, což po... Je spíš oba. Tak počkáme si na výsledky šampionátu. Byl to tak extrémně já jsem dramatický. Sezon, tak já jsem na sezónu spokojený. Zabil jsem Alonza a Iry toho. Ano. Tak a G5 slaví titul. A Liko se dal odplním z ne, já jsem si dal titulky. Ano, je to tam. Je to doma. Slavíme titul mistra světa. Liko si, ty seš v sezóně 54 bodů máš. Já jsem to vzal. 11. pozici. A konstruktérek se to nezměnilo, skončili jsme třetí, první byl Mercedes, druhý byl Red Bull a třetí my, čtvrtý Ferrari, tuším, že tam byl. Takže já se půjdu opít, protože to slaví titul mistra světa. Já jsem odešel. Ano, Formula One World Driver Championship slavím. Všechno se mi tady odemk, achievement, závěreční titulky. Tak, to bylo pro dnešní video vše. Doufám, že jste si naše Let's Play s Rikosem užili. Pokud se vám líbilo, že jsem získal titul, ohodnete video lajkem. Pokud byste psali titul Rikosovi, tak mu dejte taky like. Za každý odběr a koment budeme vděční, že kámo? A určitě odpovíme. A určitě odpovíme. Takže mějte se, čauky. Čauky.